Zdravím vás, přátelé. Půlku letošního roku máme za sebou a léto s verzí 3.17.2 zase před námi. A tímto trapným oslým můstkem se dostáváme k hlavnímu tématu předchozího týdne, čímž je právě blížící se alfa 3.17.2. A jak je zvykem, tak před příchodem každého nového patche nás CIG aktivně připravuje na jeho příchod. A proto se i poslední díl Inside Star Citizen zaměřil na shrnutí těch nejzajímavějších věcí, které nás v druhé polovině července Jula čekají. Přidají se chybějící librační centra do systému Stanton a umístí se sem i stanice, jako jsou rafinérie nebo rest stopy. Grimhex rozšíří svou kapacitu nemocničních pokojů na 70, aby bylo možné poskytnout dostatek prostoru pro respawn hráčů během eventů. Dočkáme se trosek outpostů i trosek reclaimerů na Microteku, které obývají NPC postavy. Tato místa nabídnou i řadu misí. Mimochodem, už budeme muset počítat i s tím, že NPCčka mohou na pomoc přiletět posily. Jinak NPC se nenaučí jen přistávat na povrchu měsíců a planet, ale dokonce se po nich i díky navmeši procházet. A asi nejvýraznější novinkou bude dosud největší PvE event, který jsme si kdy mohli ve Star Citizen zahrát. Siege of Horizon. Toto byl také poslední díl Inside Star Citizen pro toto čtvrtletí a další nás čeká přibližně až za měsíc. Novinek bude ve verzi 3.17.2 samozřejmě mnohem více. Některé z nich pokryl i první díl tradičního patch reportu. Plazma kanóny dočasně přijdou o distorzní damage a budou plně vykonávat jen energetickou damage. A Mustang získá dočasné řešení nákladního prostoru o velikosti 4 SCU. Star Citizen Live si v posledním díle vzal na mušku audio tým, který odpovídal na dotazy z komunity. Časem se třeba dočkáme audio menu, kde si budeme moci nastavit nejen hlasitost u problematického VoIPu. Audio filtry zatím existují jen pro NPC postavy, ale později se zpřístupní i hráčům, aby mohli svůj vlastní hlas maskovat. Hráči si budou moci vypnout simulaci zvuku ve svém kokpitu a dokonce by mohl být i malý postih, pokud bude simulace zapnutá. Postihem může být například snadnější odhalení na radaru. A v neposlední řadě se dokonce počítá i s ozvěnou. No a přeložená videa s dubbingem a českými nebo slovenskými titulky nenajdete nikde jinde než na našem YouTube kanálu. A přesto, že 3.17.2 vyjde zřejmě až v druhé polovině tohoto měsíce, tak už v pátek se PTU s touto verzí otevřelo pro první vlnu hráčů, tedy členy Concierge a předplatitele. Velmi důležitou informací však je, že nás s touto verzí čeká také reset databáze. VIPE se bude týkat všech in-game získaných předmětů, lodí a kreditů, reputace však zůstane nedotčená. Díky VIPEu se tak vyřeší mnoho problémů, které vznikly během předchozích verzí. Jinak čekání na patch nám aspoň na pár dní pomohly zkrátit eventy Ninetales Lockdown a Champtown 2.0, které se konaly od minulého čtvrtka do středy tohoto týdne. Hráče moc eventy nenalákaly právě kvůli patchi na PTU serveru a blížícímu se VIPEu, i když CIG slíbilo, že se později pokusí výdělek z eventů kompenzovat neurčitým množstvím kreditů. V minulém týdnu jsme se také dočkali pravidelné aktualizace Galaktapédie. Hlavní článek nás seznámil se silně aromatickým plodem s výraznou chutí, který se sbírá z kaktusu a původně pochází z planety Jar systému Centauri. Jmenuje se Jumping Climb a vy se o něm můžete dozvědět více na naší dosluhující wiki. Na začátku měsíce také vyšel přehled hlavních událostí, které nás v červenci čekají. A z těch, co jsme ještě nejmenovali, to bude Foundation Festival, který začíná ve čtvrtek 7. července a oslavuje komunitu Star Citizen. Čeká nás nejen aktualizace guide systému, ale i 8 exkluzivních paintů a další překvapení. Podrobnější informace si řekneme příště. Ve stejný čtvrtek také začíná Free Fly akce s referral bonusem, kterým je opět Drake Dragonfly. A samozřejmě 22. července pak i finále soutěže Battle of the Bricks mezi hráči Star Citizen a EVE Online v rámci charitativní akce Extra Life. CIG také prozradilo, že v srpnu se bude konat další hlasování o nejpopulárnější loď Ship Showdown. A také nás čeká oslava Talk Like a Pirate Day se soutěžemi a eventy s pirátskou tématikou. Jinak Atisy si pro vás připravil již druhý videonávod k těžbě. A v pokračování se zaměřil na ruční těžbu a těžbu s vozítkem ROG.
Pokud je tedy sběr minerálů na vašem seznamu zájmu, nenechte si tento návod ujít. Odkaz na video najdete dole v popisku. Soutěž Intergalactic Mix-Off už zná své vítěze. První místo vyhrál Deadpool, druhé pak Bonus Content a třetí uzavřel hráč Big Beverage. Alien Ship Poster soutěž pak ohlásila za vítěze hráče B-Mongola, Eternal Foxe a JS Vapese. Sneak peek obrázek z minulého newsletteru pak ukázal zřejmě pirátský outpost. A Subscriber Vault nás pozval do interiéru lodi Drake Corsair, konkrétně do jídelny. Podíváme se ještě na statistiku. A za uplynulý týden se podařilo vybrat na 1 milion a 400 tisíc dolarů a přibylo na 11,5 tisíce nových herních účtů. Za celý měsíc se pak podařilo díky různým akcím vybrat přes 10 milionů dolarů a přibylo neuvěřitelných 70 tisíc herních účtů. Podrobnější měsíční report i s meziročními výsledky můžete pak najít v infokanálech na našich Discordech. Já se s vámi pro tentokrát už loučím, děkuji za sledování a uvidíme se zase příště.